ZSU-23-4 Šilka. Čtyřhlavňový protiletecký komplet tohoto typu stal se velice obávaným protivzdušným prostředkem během trvání studené války. Vedle prvku výzbroje sovětské armády stal se ceným exportním artiklem do mnoha zemí, ve kterých bojuje pravděpodobně asi i dodnes. Kapitola 1 ZSU-57-2 Sparka. Nežli byly zahájeny alespoň projektové práce na zcela novém samohybném systému zajišťující pozemním jednotkám už dostatečnou ochranu před příliš rychlými, dotěrnými a hlavně velice nebezpečnými bitevními letouny západních vojsk, používala sovětská armáda jeden rychle zastarávající prostředek. Protivzdušnou obranu pozemních sil od počátku let 50. zabezpečoval systém ZSU-57-2. Máme-li tedy rozklíčovat číselnou kombinaci, zjistíme poté, že číslo 2 znamená počet hlavní a dvojčístý 5 a 7 označuje milimetrovou ráži protiletadlových zbraní. Do výzbroje sovětské armády byl postupně zařazován od roku 1955 záhy po ukončení výzkumu již z konce let 40. poté, co množství experimentálních konstrukcí založených buď na podvozku tanku T-34 nebo obrněného transporteru BTR-40 selhávalo nebo se jinak projevily jako nevhodné. T-34 se postupně přestával vyrábět a pouhý pancéřovaný automobil BTR-40 pro svoji drobnou konstrukci neunesl silnější výzbroj. Sověti se tedy nějaký čas museli spolehat pouze na lehčí protiletadlové zbraně v opancéřovaném nákladáku BTR-152. Byl proto v roce 1950 pod dohledem VG Grabina iniciován vývoj nové konstrukce ve výzkumném ústavu NII 58. Prozatím byla nová protiletadlová samohybka nazvána jako anonymní objekt 500. Bystrému oku kolem jdoucího náhodného pozorovatele jistě neujde vzdálená podobnost s hlavním bojovým tankem T-54. Jeho použití bylo totiž na snadě, neboť byl produkován v dostatečně vysokých číslech, a jeho dispozice korby byly příhodné k rychlé přestavbě. Sověty tak trošku tlačil čas, protože potřeba silného protiletadlového prostředku je znevýhodňovala. Bylo totiž zcela a naprosto nutné takové vozidlo zavést co nejrychleji do výzbroje. Tak se také stalo. Původní korba tanku byla poněkud odlehčena a pojezdový systém nyní tvořila pouze čtyři kola s napínacím a vodícím kolem. Panceřová ochrana také o něco klesla, nežli tomu bylo u T-54, a síla nepřesáhla pouhých 15 mm. Na místo klasické tankové věže byla na střechu korby usazena rozměrná, nahoře otevřená kasimata poskytující 360 stupňů palebného pole. Do střeliště konstruktéři usadili dvojitý automatický kanon S68 a každý mohl pojmout až 300 kusů nábojů v pěti raných schránkách. Dostřel zbraní horizontálně končil na 4 kilometrech a do výšky dosáhl maximálního dostřelu k 3 km. O chod celého kompletu v akci starala se šestičlená osádka řidiče, velitele, střelce, mířiče a dvou nabíječů. Právě ona manuální nabíjecí procedura i malá kapacita zásobníků výrazně limitovaly rychlost střelby. Po uvedení modernějších západních bitevníků ZSU-572 zastarával rychleji, než by snad vůbec bylo vhodné. Druhým dramaticky limitujícím prvkem byla právě skutečnost zaměřování cílů probíhající pouze opticky, bez asistence radarů nebo vůbec pokročilejších elektronických prostředků. Účinné nasazení ZSU-572 také ovlivňovala denní, respektive noční doba i samotné počasí, protože za špatné viditelnosti nebo noční tmě nemohl systém pálit po vzdušných cílech takřka vůbec. Od konce let 50. byly systémy ZSU-57-2 přidělovány k protiletadlovým oddílům motostřeleckých pluků, přičemž jedna baterie byla vybavena čtyřmi protiletadlovými samohybkami a ještě po celé leta 60. jejich stavy doplňovaly tažené 23mm ZU-23. Ty však už pomalu a jistě dosahovaly veškerých technických limitů a nestíhaly držet krok se stále více se zrychlujícím vývojem případných bojových operací. ZSU-57-2 poháněl 12-válcový motor V54, umožňující 31 tunovému vozidlu dosáhnout na silnici rychlosti až 50 km za hodinu, v terénu ovšem klesala na pouhých 30 km za hodinu. Jízdní vlastnosti byly hodnoceny jako ucházející, avšak další použití stroje od druhé poloviny let 60. začínala pohřbívat řada faktorů. Otázkou je, kde začít. Zda to byl snad až příliš rychlý nástup mnohem modernějších bitevníků nepřítele, pomalá rychlost palby, omezená manuálním nabíjením zásobníků s malou kapacitou, nebo vůbec absence modernějšího přístrojového vybavení. Ať už to prostě bylo, co chtělo, od půlky 60. let bylo nad slunce jasné, že nový samohybný prostředek už je naprostou nutností. Přesto udělal docela slušnou kariéru v armádách vlivové sféry Svazu sovětských socialistických republik a Sparka se zapojila do řady konfliktů studenoválečné éry. Kapitola 2 ZSU 23.4 Šilka. Ačkoliv to vypadá jako předem jasně daná věc, ani nový protiletadlový systém neměl přímo nastoupenou cestu svého úspěšného vzniku. V roce 1957 byl pod vlivem neúspěšné 57. souběžně zahájen projekt nakonec ukončené protiletadlové samohybky vyzbrojené dvojicí 37 mm automatických kanonů nazvaného Jenisej. Zatímco projekt Šilky, oba dva prostředky byly tedy nazvané dle sibirských veletoků, probíhal současně. Není přitom správné pohládat Jenisej i Šilku za soupeře v pravém slova smyslu. Jenisej měl být určitou odpovědí na americký protiletadlový tank M42 Duster, z něhož si snad také bral určitou drobnou inspiraci. Oba dva přitom sledovali jiné taktické zasazení. Přestože ZSU-37-2 vykazoval určité nedostatky, jaké nešlo přehlédnout, bohužel však ani také odstranit, zejména se totiž jednalo o příliš nízký dostřel jeho zbraní. Definitivní tečku za vývojem jenise byly tak nové požadavky sovětského vrchního velení stanovené na protiletadlovou ochranu mechanizovaných seskupení. Objevuje se také určitý názor, že systém Jenisej měl také vykrývat určitou mrtvou zónu bez dosahu sovětských protiletadlových raket, jde ale spíše o pouhou doměnku. Stejně jako se později nehodil k dokrývání stanovišť systému 2K12, co by posílení protiletecké ochrany. Nový protiletadový prostředek byl tedy založen na podvozku GM 575, nicméně používá některé schodné komponenty lehkého obojživelného tanku PT-76. Pro potřeby korby byly vnitřní prostory poněkud přestavěny a uspořádání se taktéž trochu mění. K obsluze celého vozidla vyznačujícího se nesnadnou mobilitou Vyžadujícího vyšší úrovně zvládnutí ovládání podobných prostředků jsou potřeba dohromady 4 osádky. Řidič, velitel, střelec radarový operátor. Právě radar se stal zásadním prvkem celého systému. Umožňoval vedení palby totiž po neviděném cíli. Když už o něm vůbec mluvíme, operátor ovládá sklopný radarový talíř, skrývající uvnitř disku soustavu RPK2 Tobol, schopnou odhalit letící terč až do vzdálenosti 20 kilometrů. Přesnost zaměření i sledování příští oběti je za dobrého počasí velmi vysoká a údaje jsou z radaru i hned předávány z zaměřovacího systému 1A7SRP, automaticky sledující cíl a vypočítávající vhodný okamžik zahájení palby. Horšící se vidové podmínky vyvolávají občasnou tendenci podávat nepřesné odrazové signály a záleží proto na momentální zkušenosti radarových operátorů a jejich schopnosti takové signály vyhodnocovat. To pranic nemění skutečnost, že šilka byla v čase studené války mezi západními vojsky docela obávaným potenciálním soupeřem. Mimo jiné také pro nesnadnou detekci signálů vycházejících z vlastního radaru. Pokud je cíl operátorem spolehlivě zaměřen, je na ní navedena palba hlavních zbraní. Nepřátelský letoun bude tedy proto záhy z oblohy smeten dávkou ze čtyř AZP-23 ráže 23 mm. Čtyřče, dohromady tvořící soustavu Amur, je schopné zasáhnout letící cíl ve výšce do 1,5 tisíce metrů a trefit terč do vzdálenosti 2,5 tisíce metrů při pozemní palbě s kadencí 2000 ran za minutu. U verzí s pozdější modernizací se rychlost střelby pochopitelně zvětšuje. Střelec se také nemusí obávat, že by mu munice v nejméně vhodný okamžik došla, neboť pásy dodávající střelivo do závěru kanónů mohou pojmout až 2000 granátů 23 mm ráže. Byla by snad šilka překvapena nepředvídaným zjevením se pozemní hrozby, může na ní útočit skrz zaměření klasickým optickým zaměřovačem, přičemž byl dáván dobrý pozor, aby se tak úplně nedělo. ZSU 234 totiž nikdy nebyl primárně navržen k přímému střetu s obrněnci protivníka. Jeho pancéřová maximálně 15 mm ochrana to zkrátka vlastně ani neumožňuje. Pokud měl podporovat pěchotu, dělo se tak spíše v sekundární, nikdy však ne v té hlavní roli. To, že v soudobých konfliktech lze tento kus studenoválečného arzenálu vidět v pouličních bitvách, je především výsledkem momentální nutnosti a výtečné konstrukci střelecké věže, umožňující i záporný náměr. ZSU-234 vstoupil do služby v roce 1965 a nějaký čas sloužil společně se staršími protiletadlovými prvky, nežli byl nám již dobře známý ZSU-57-2 prohlášen za dokonale zastaralý a byl z řad protiletadlové ochrany postupně stahován a plošně nahrazován právě šilkami. Od roku 1970 byl každý tankový a motostřelecký pluk vybavován protiletadlovou baterií, přičemž dvě čety připravily právě na modernější a nový ZSU 234 šilka. Kapitola třetí, v angolské válce i v jiných šarvátkách. Velmi zajímavým příkladem nasazení tohoto protiletadlového systému je jeho účast v některých konfliktech právě studenoválečné éry, ale i po jejím skončení, ve kterých účinkuje s určitou jistotou takřka dodnes. Aby také ne, když ZSU-234 byl postupně exportován bezmála do 40 zemí. Je proto docela zajímavé, že Československá socialistická republika mezi nimi chybí. Zřejmě první zahraniční nasazení mimo sovětské území stala se vleklá občanská válka na území Angoly, a to v dresu kubánských intervenčních sil. Tady byste totiž vojáky z Kastrova. Ostrova svobody asi úplně nečekali, ale v určité fázi bezmála 21-letého lokálního konfliktu vysílá Kuba několik tisícovek svých vojáků do třístraného, dosti chaotického pohraničního konfliktu mezi Jihozápadní Afrikou, dnešní Namíbí, Angolou a Zambií. Kubánský kontingent podporoval lidové hnutí za osvobození Angoly neboli MPLA, a v roce 1975 použil Sověty dodávané šelky během těžších bojů s frontou za osvobození enklávy Kabinda, podporované ozbrojenými silami Zajru. Kubánci své šilky použili především proti pozemním cílům, téměř s partizánskou cestou a s některými proměnlivými, ne zcela přesně pozorovatelnými výsledky. Nicméně sovětští poradci nasazení hodnotili jako uspokojivé, ačkoliv proběhlo v úplně a naprosto jiném režimu, nežli pro jaký byl komplet zsu 23 původně navrhován. Další rozporuplné informace o spolehlivosti radarového systému přicházely od zpřátelných arabských režimů během série místních konfliktů se státem Izrael v rozpětí let 1960 až 1973, kdy arabskými osádkami obsluhované ZSU-234 indikovaly horší výsledky palby právě po radarovém zaměření. Takže například syrské obsluhy uchylovaly se k vizuálnímu zaměřování zbraní. Je ale docela dobře možné, že tyto informace byly zkreslené horší kvalitou výcviku místních operátorů, nebo klidně také špatnou kalibrací zdejších systémů. Přesto šilky sundali z 16 ze 117 letounů sestřelených syrskou protivzdušnou obranou v rozmezí let 1970 až 1974. Během vystoupení spojenecké koalice během první války v Perském zálivu si rovněž irácké systémy ZSU-234 připsali některé drobné vítězství nad spojeneckými letouny, což se projevilo v obezřetnosti koaličních letců při operacích v malých výškách. A v některých dalších konfliktech Šilka dost určitě figuruje i dodnes. A když už jsme u toho, některý další protiletadlový systém necháme si zase na příště.